Vítejte při sledování dalšího dílu magazínu Jak se žije v Olomouci. Ani chladné podzimní počasí nás neodradilo od putování po olomouckých městských částech. A tentokrát nás cesta zavedla do lokality s názvem Olomouc Západ. Ta přímo navazuje na území městské části Olomouc Střed. Jádrem této oblasti je bývalá úřednická čtvrť, která vyrostla před více než 100 lety na katastru Nové ulice. Jmenuje se Úřednická protože Všeobecný rakouský spolek úředníků skoupil před zrušením pevnosti pozemky, které potom nabídl k prodeji a výstavbě. A začali zde jako první stavět. Tady se nacházíme u budovy číslo popisné 111, což bylo centrum olomouckých Čechů. Zde probíhala kulturní vystoupení a především divadelní představení v českém jazyce, protože v centru města to nebylo dovoleno. V součástí úřednické čtvrti je spousta hodnotných architektonických památek, jako jsou vily Brisova namátkou, Nakládalova, ale asi nejznámější bude Pelikánova vila. Z osobností, které pochází z úřednické čtvrti, můžu jmenovat ze spisovatelů Jaromíra Jona, Helenu Šmahelovou, sochaře Julia Pelikána, to je mimochodem žák Josefa Václava Myslbeka, Jiřího Pelikána politika, Hinka Maxu operního pěvce. Nyní se nacházíme na Šibeníku v místech bývalého automobilového opravárenského závodu a kousíček za mnou, za budovou velkou, se nachází fort, který byl postaven na obranu města, protože v roce 1758 z tohoto místa Prušáci obstřelovali město Olomouc. Později zde byla vystavěna kasárna a ve 20. letech vojenský opravárenský závod. V současné době je zde spousta firem a jak vidíte, všechny původní budovy byly zbourány a všichni obyvatelé naší oblasti čekají, co se zde vznikne. Co se týče občanské vybavenosti, v naší oblasti máme základní uměleckou školu Iši Krejčího, je to původní česká škola. Potom je to škola Mozartová, to je původní německá škola. Naší městskou čtvrť vrtí na železniční trať se zastávkou Olomouc město. Vzhledem k tomu, že se nacházíme v blízkosti centra města, využíváme sportovních i kulturních nabídek této lokality. Jedna z velkých investičních akcí, která se nám povedla, je oprava podchodu za mnou, který byl v dezolátním stavu a podařilo se ho spravit do této podoby. Tento podchod není jedinou investiční akcí, kterou se nám podařilo realizovat. Další takovouto akcí byla oprava základní a mateřské školy logopedická na třídě Svornosti. Potom spousta chodníků po celé naší oblasti. A co nás čeká za akce do budoucna? Zrovna se nacházíme na ulici Na Vozovce, kde má proběhnout rozsáhlá rekonstrukce. Má tu být areál o rychlosti 30 km za hodinu s důrazem na cyklistickou dopravu a samozřejmě se zachováním počtu parkovacích míst. Další akcí je úprava vnitrobloku na ulici Albertová, o kterou usilujeme již mnoho let a doufám, že se to v nejbližší době povede. Další akcí a jednou z nejdůležitějších je oprava lávky přes trať z ulice na trati na ulici Václavkovu, kde bychom byli rádi, aby byl zachován průchod pro cyklisty a chodce a doufáme, že představitelé města se v nejbližší době dohodnou se správou dopravní železniční cesty, tak aby tato akce mohla proběhnout co nejdříve. Chtěl bych poděkovat všem občanům Olomouce, kteří se aktivně podílejí a pomáhají komisi městské části při řešení problémů i tím, že jednak se chodí na komise městské části, účastní se jejich jednání, posílají maily nebo telefonují.
z velmi častých dotazů občanů naší oblasti je i dotaz ohledně domu stojícího za mnou. S tímto problémem se potýkala již několikrát naše komise a rád bych využil této příležitosti a požádal vedení města, aby pomohlo s řešením tohoto problému. Pokud se jedná o stavebně technický stav domu Palackého 22 v Olomouci, tak já sám za sebe osobně musím říci, že ta situace mě skutečně netěší a neuspokojuje. Krátce poté, co jsme přišli na radnici, tak jsme si zjistili, že již od roku 2005 se stavební úřad potýká se stavebním řešením nebo vůbec tímto domem. A bohužel nedaří se ani přes osobní setkání s vlastníkem, které jsem uskutečnil, ho přesvědčit o tom, že by měl začít opravovat tento dům, přesto, že má vydané stavební povolení, to znamená, že by mohl tento objekt rekonstruovat, tak přesto ty práce nezahájil. Z hlediska právního existuje sice nástroj, kterým bychom mohli vlastně ten problém řešit, to jest vyzvat vlastníka k odstranění závad a k provedení řádné údržby. Pokud by tu výzvu nesplnil, tak pak jedině cestou soudního exekutora by mohlo být nařízeno provedení udržovacích prací, které by ale s ohledem na situaci s největší pravděpodobností muselo realizovat město. Ty náklady by šly do několika set tisíc korun, možná by to bylo ještě více. A pak následně by město muselo tyto náklady vymáhat. Já nechci spekulovat, kterým směrem uvažuje vlastník, ale nemyslím si, že by to měly být prostředky, které by mělo město v tuto chvíli vynakládat. Doufejme, že vlastník si uvědomí, že je jeden z mála těch, kteří se o svůj dům nestará. Jak se vám v této městské čtvrti žije a co byste tady případně změnila, vylepšila? Krásně se tu žije, je to Vilová čtvrť, je to blízko do města, je tady opravdu velmi pěkně. Co bych vylepšila? Dělali nám opravu chodníku v této ulici a udělali jenom půlku. Tato část půlky je, jak se sami podíváte, je samá kaluž a čeká se na peníze. Nechápu jednu věc, když se teda už sem přiveze technika, dělníci a tak dále, tak to nás teda jako docela znepokojuje a naštvalo nás to. Tak to je jako připomínka momentálně k těm chodníkům, jinak je to úžasný. Co se týče oprav chodníků, tak to je zase spíše na širší debatu. Je třeba rozlišit opravu a rekonstrukci, ty náklady jsou jiné, projekty jsou jiné. Souhlasím s paní, že by i mě štvalo, že na jedné straně chodníky jsou opravené, na druhé opravené nejsou, ale je to opravdu dáno finančními prostředky a stavem těch chodníků. To znamená, někdy se opravdu upřednostní díky finančním prostředkům oprava jedné části a ta druhá se odkládá, pokud je prostě v tom stavu, v jakém je. Já jsem z toho také smutný, nicméně každý rok se snažíme o navyšování finančních prostředků na údržbu, ale těch kilometrů chodníků je několik tisíc a 27 městských částí těch požadavků je opravdu obrovské množství a ne všechno se dá zrealizovat tak, jak bychom si přáli. A jsme u konce dnešního dílu pořadu. S posledním pohledem na Olomouc Západ se s vámi loučíme a zveme vás ke sledování dalšího dílu, kdy se podíváme do městské části Pavlovičky.